Slurk, Ok. když to Moc nebo. jí tam není, já jdu takhle sem vedle tebe. Tam, Tady je kde... slurk, zavádím. Jo. V tomhle baráku jsou týpci. Já budu mít Hej, full. čau, Rapid Markus. Kámo, já mám nic kromě AKčka zas. Taky. A mám pro tebe dvě miníčka. Tak. Tě označím tady. A kdeže jsou ty týpci? V tom rozbitém domě, jak má rozbitou střechu. Tak. Je Tady z tam... toho healy z těch dronů nebo ne? Asi ne. Já jdu pushnout, toho týpka. Počkej, já jsem na druhé straně, ne? Chceš pushovat, jo? Jo, Já ne, jako mám tak jenom jdu AK, zpátky, jdu počkej, teď mám zpátky, jdu rokovnici. zpátky. Počkej, já tady ještě projdu tady ten barák a půjdu k tobě. Aha. Dobra, myslím, že se snažím najít něco jiného než to. A my to na SMGčko. Granátu tady jenom jdu. To mi gun. Vezmu. A pok, tak je SMGčko modrý. Počkej, já jsem ještě na dálku. Jo, jsou tam dva. Jsou dole. Jestli nemáš nějaký granáty. Hej, počkej, tady je granátomet, tak já ho použiju a vystřílím je. Já je tam budu držet teda. Budu tady koukat. Nebo raketomet Počkej, vezmu. editujou. Jsou dole, tu. Unlucky. Nevermind. To se máme tady replay sniky? Tady má do bílých. Tady mají replay sniky. To jsem taky. Aha, on se to, no, já jsem zahrál mega špatně. Jeden má do bílý, ten za tebou má bílý. Oh fuck. No jsi mega go, to jsem já mega posral. Oh, kamo, já jsem myslel, 5 životů bys bylo. Jako já jsem si dal raketometem a... Mega na ty update, ale náhodou to SMGčko co přidali, tak je v pohodě. To je líbí. Jo, když jsem poprvé vzal do ruky, úplně, a se vole, burst se mičí. To jako vypadalo to divně, ale je to v pohodě. Okay. Tady vezmu dynamity a popnu asi ten velký shield teda. Yes, já mám To taky vezmu velký dynamity. shield. Jak máš tady ty zelený to SMGčko burst? Ne, my si to hraješ ještě nebo už ne? Jo, já mám modrý, já mám modrý. On kryftu teda nebo? Jo, já Jo, posledně tu počkej, je tady brokovnice. ten. A já bych šel asi pěšky do zóny, to máme blíž tudy, než jít do riftu. Vidíš Ty až kus. to skončí třetí Jo, zóna, nebo jakže až to se neskončí, uzavře. že? Aha, až bude úplně zavřená, tak se fatí. Je kdyby až pop-up je čtvrtá. To bylo nehrává Atlantis Creamy. Tady jsou ty si vole vole. Já nevím, já se bojím, aby nás nezautočili. Já to taky docela. To já se můžem vytěžit. Já potřebuji železo. Je se taky. Zvědavý na to nový SMGčko fangame, jaký bude. Jo, no. Jsem ještě neskoušel. To může být jako docela OP. To nemusí být špatný. Hele, já bych tady od fightu šel radši pryč. Proč se nefajtujete při hrém Atlantis Krimi? Tam se hraje na zónu, víš, aby jsme se naučili hrát endgame. Jak kdo, vole? No, jak kdo, no. Bo, já jsem se uletěl. Olo, my jsme nikdy nebyli ani nebudem. A taky se mě ptal tady na streamu furt, vole. Hej, tady je airdrop, jdem tam? O, už jsem asi, no. Kde je kod na ty screamy na Discordu? Tak jako, kdyby si viděl, co se mi stalo, vole. Jsem tady vletěl na ten. Na ten. O, jak se mu říká, most. Vypadá na Discord, uvidí se to. Nice. Rozmyslo, halo. A týpci tady jsou. Rychle vem ten airdrop, než on nám ho vyžere. Je tady slurp, já ho popnu teda. Yes. Taknu dynamity a máme stinky. A je tady raketomet. Ok, tak ho vyměním. A vzít taky raketomet. Jako můžeš, jestli máš slot. Nezbylo tady nějaký dřevo, si ne, že? Jo, tady si můžeš vytěžit čestky. On to. Deagle Monka S. Deagle v pohodě právě. To hraju docela často teď. Kolik máš FPSek? No, 165 to mám lochlý. Hej, A tak nepostavíme je se to. tady bejsku? Nebo... Můžeme asi, jo. No, počkáme na... V tom domě, v tom Ne, domě. pojďme. Jo, můžeme. Jestli tam Tak někdo kdyby ty není. FPSka dropujou na stovku, no. To je asi nikdo není.
Ty už chceme být tady, nebo jak? Jo jo, ale tak tady jsou ty psy. Jo, tak oni jdou pryč, oni jdou do toho druhého. Ok, tak to tady placement. Nemáme zónu, ale. Vidím, no. Máme launchpad nebo něco? Ne. Jak se přemyslíme? To je vlastně ze zónu. Yes. Za 56 má. Halo, jim to tam proletělo a nic jim to neudělalo. Tak koule máš za 66. Oni mají koule? Yes. Oni tady lifty, pocit mi jde. Tady. Nice. Nice. To letíme. Na most? Ne, na most ne. Tady, na tom sem? Tady? Yes, můžem. Nebo počkej, já bych tam neletěl, abych letěl někam, kde vem mantru. Já jsem po tebou hodil. Jakoby, já bych tak lítal za most. Já jo, možná to, jak jsem jo hej, tady, já bych okay. Se sem můžeme jít. To je to replace, ne? To je hodně na kraj, zase, no. To mám píče, jestli nedostanem zonu. Já jdu tady teda natěžit nějaký dřevo. Proč nás pušujou? Když tak si stav střížky takhle. Nice, máme zónu podle mě v pohodě. A moje FPSka nejsou v pohodě. Fakt, že to není dobrý, jo. Mám 120 FPS. Potřeba bychom dali nějaký hity, abychom neměli storm slash. Nebo ty máš nějaký killy? Dva killy, že jo? Jo, a tak nice. Jsme tady bokem takhle, pojď. Podal toho mostu. Projdem pod mostem, ne? Yes. Okay, pojď. A máme to, počkej, tady jsou nějaký týpci. Hej, kam, proč tady to staví do země, bacha, jo? Já říkám bacha, ale to sám na to dostanu. Ty máš minička, prosím? Jo, dvě. Skvělej, hodím stinku. Nad nám jsou. Mrtvý jeden. Nice, pěkně. Noklej jeden. Na SV jeden noklej. Na SV má megalou. Dva mrtví. Pojďte tam rift, pojď za mnou, tady, já sem. Vidím, počkej, já vidím, tady je další rift. Jo, ale tady je nepoužitej úplně. Já jsem rift. A loot. Já jsem rift. Ok, tak já jsem solo. Počkej, tak mám jít tobě nebo jak? Ne, nemusíš, nemusíš. Já mám dva rifty, mám mega v pohodě loot. Máš miníčko? Yes, tady jsou miníčka. Já si k tobě, bacha, na tebou je týpek. No, já to riftnu, jo? Jo, já jdu k tobě. Tady máš míničko. Tak to nebylo míničko, vejdlo. Ty jsi nehodil míničko. Rychle. Ono to bylo buglý, nebo já nevím, to míničko. To je jedno. Nevím, co se stalo tam. Jo, aha, víš, co se mi stalo? Prostě no. Já to mám namířený, že jo, že vyhodím tu věc za to míničko, ale ono mi to dalo pryč tu první věc z inventáře. To. Máš tam posunout týka jeho stinku? Wow, tak tohle bylo hodně špatný. Hodil jsem mu stink. Ok, nice. Já si hodím ten fire, když tak počkám je, jestli nebo. A počkej, ona ve zóna, ho musím hodit někde po tebe. Dostal, má, dostal, počkej. Dobrý, jo.
A škoda, že mi to nestřílelo. Oh, to je na píč bůh, ty vole. Chápeš, já teď nemám SMGčko kvůli tomu? To je píčevina, no. Takže bez jsi legenda, já si budu vyhraješ. Nice. Tak to je legenda. Nice, pěkně. To je jaká legenda. GG. Kolik máš kilo? 6.